Tak a kam teď půjde? Vidíte co, nemůžu se krýt se tady. You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Ach jo. Shit. No dobře, no, tak. Uznávám, na tenhle typ stealth her jsem vždycky trošku levej. Takže znovu. A mansion guard is on to you. Use your instinct to trick him and then walk away. Better haul ass. Use instinct to locate objects of interest. Subdue or kill. The choice is yours. Girls in her room and will remain. Já chci je přiškrtit jenom. Either way, he won't be waking up anytime soon. Jo, takže můžu přiškrtit i to kuchaře. Teďka ho rychle přetáhnu sem a hodím ho do té, do tého toho. Minus 155, běžte do prdele. You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Put those guys up. Man, target is surrendering. Securing target. Release the hostage. Use cover to protect yourself from enemy fire or try to sneak away and hide. Nemám náboje. Oh my god. Nemůžu nějak. Nemůžu přebít. Až teď. You to relocate quickly. Dobře, no, tak to taky nevyšlo. Omega Fire, zapni svůj mozek a začni něco dělat. Pepíček si tam krásně čistí záda. Ne, ocas, ocas si čistí. Oh. Tak začni něco dělat, proboha. Use instinct to locate objects of interest. Is a trade secret handed down from master to apprentice for centuries. I will. Someone is about. A mansion guard is on to you. Use your instinct to trick him and then walk away. You are being arrested. Do not. Běžte do hajzlu. Oh my god. Víte co? Jsem neschopný. Tak, co normálně. Prdele, vole. Už tady pět minut se tady s tím... Hele, mese. Takhle ho... Tak ho nemusím tahat to. Subdue or kill. The choice is yours. Tak, a nebudu ho. He won't be waking up anytime soon. Tak. Dáme ho sem. Tak, hurá. Sice minus 155. Já budu furt minus, já už to úplně vidím. The container has room for one more body and still has room for you to hide. You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location. Sleeping pills? To můžu dát do jídla, ne? Já to úplně vidím, jak já budu furt v minusu. Já už to úplně vidím. A to můžu dát do jídla. Počkejte, tak to já jdu. Musím u toho hodně přemýšlet. Nebo spíš si uvědomit, že tady jsou různé možnosti. To tam furt stojí dement.
fate is secret. Hand it down. Bylo hodně nenápadný, že? I will take the secret ingredient with me to the grave. Is it salt? No. No. What do you take me for? Salt? Please. I am one of the finest chefs in this culinary wasteland. You culinary. In the culinary, I'm the finest chef. A chef, a přitom je to obyčejný babica, ty jo. Když nemáte sůl, dejte tam písek. Pokud nemáte písek, tak to nedávejte nic, to se nikdo nepozná. Dobře, a tady to je teda to. To je vlastně úplně všechno. Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. Já vím, proboha. Hele, už jde. Kam jde? Že se jde koupat, prosím. Tu. Já jdu za tebou, to nic. Nahoře nikdo není. No přesně řešeno byl, ale ten je přiškrcen. Kam jde ten idiot? On to jde vypnout? Prosím, že to jde vypnout. Not let this happen again, you hear me? Fuck you. Ježišmar, ještě šš, tyhle, to je jaký psychopat. A teďka se za něho můžu převlít určitě. Jo, tam je taký kart, tu si vezmem v zápětí, ale nejprve ho schovám. Ne, počkat. Nose! The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide. Naštěstí se můžu za něho převlíct, když on tam je. Když tohle vypadá divně. If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock. A tohle je to původní? No, to je to stejný. No, to je jedno. Rating. Co nám řeknou? Fire stojí za hovno. According to ICA divisions. Pacifikace minus 155, no. Ale zase ono se to asi vyrovnává tím, když ho schováte. Jo. To si myslím, že jo. Challenges, inventář. Evidence. Mention. Exterior guard, no, kdo to asi bude? Ještě nějakou evidenci zkusíme najít. Já teď přesně nevím, jak ono to vypadalo, ono to bylo v té políčce tam. Já si myslím, že to bude někde tady dole, u toho klavíru. Shit. Ty bro, gramofonový desky. Rock. Jsem podezřelý. Sir, I'm talking to you. Prdele. No nic. Tohle bude hodně o restartu. Hodně o restartu. To se připravte na to, to vám říkám upřímně, tohle bude hodně o restartu. Sakra, nevím. Tam je jenom ten jeden, ne? Aha. Dobře, no, tak ještě jedno. Samozřejmě, že ho jenom přiškrtím. Either way, he won't be waking up anytime soon. Škoda, že jsem ho to... Můžu uložit jakoby znovu? Mimochodem, vidím dobře, že to zrcadlo funguje. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. Tak, můžu to uložit znovu? Nemůžu. To je škoda. Ale tak aspoň, že vám dají možnost, že si ty checkpointy v podstatě jakoby volíte sami. Což je super věc. Hey,
Můžu čučet klíčovou dírkou asi. No. Možná jo. Už jde. Sek 9. Už jde. Jak šlape do těch schodů. Hej, nice view, toho jsem si nikdy nevšiml. No, teda hezký výhled. Sandman, unlocked. Předpokládám, že to znamená něco ve smyslu, přiškrtil si XY postav. Tak je to teda zkusím nejprve. Nemůžu se za něho převlézt, dobrá. The container is now full. Já vím. There's no more room for additional bodies or for you to hide. Tak. If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock. Výborně. Closing in on target. Jo, můžu asi držet v obou zbraních ty. Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger. Tady nikdo není, člověče. To jsou fakt tak naivní a nechají tady takhle samotnou, jo? Co to je sakra za ochranku? Jako to, že... Dejme tomu, no. Diana. To je z traileru tohle, myslím. Nechom nemám na sobě jiný oblečení. Wait. Forty-seven. Nah, neudělal to. I should kill you. Why did you do this? 47! Captain, what's wrong with this thing? We all have our limits. Even you, 47. We used to have honor. Diana, I... No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You still have a chance. In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Do not let her turn into you. Promise me. I promise. Achievement. Heavy burner. You infiltrate a mansion and assassinated Diana. Oh, takže prostě jsem... Je to same old. Mimochodem, kam se ztratil můj převlek? Scale cover? Co to mělo být? Scale cover.